Patronem tohoto měsíce je Václav Vajco 0103 on. Díky moc desátníku. Pokud mě chceš také podpořit, podívej se na stránky patreon.com/checkdevil a vyber si jednu z hodností a staň se členem mé Hell Army. Máš novostavbu nebo potřebuješ rekonstruovat? Či znáš někoho, komu by se hodila dlažba a obklady? Není nic jednoduššího, než se podívat na stránky tylestio.cz a kontaktovat je. Oni už vám rádi pomohou a vše zařídí. Najdeš tam vše od nejlevnějších až po nejluxusnější kousky, od nejmenších až po největší formáty, interiérovou dlažbu, venkovní dlažbu, také mozaiky, ovšem co je nejdůležitější, za nejlepší ceny v Česku i na Slovensku. To vše navíc se slevou 15%, stačí jen zmínit, že jste na ně přišli na YouTube, oni už budou vědět, protože spolupracují pouze se mnou. Oh my goodness gracious, let me tell you the news. My head's been wet with the midnight dew. I've been down on my bended knees, talking to the man from Galilee. He spoke to me in a voice so sweet, I thought I heard a shuffle of angels' feet. He called my name and my heart stood still, when he said, man, go do my will. Go tell that long-tongued liar, go and tell that midnight rider. Tell the rambler, the gambler, the backbiter. Tell them the God's gonna cut them down. Tell them the God's gonna cut them down. You can run on for a long time. Run on for a long time. Run on for a long time. Later gotta cut you down. You can throw your rock and hide your hand, working in the dark against your fellow man. But sure as God made white and white, you can run to the light. You can run on for a long time, run on for a long time, run on for a long time. Sooner or later, gotta cut you down. Sooner or later, gotta cut you down. Tak, a je to tady. Poslední díl série Frostpunk. Právě dneska se dozvíme, jak dopadne celý příběh dlouhého našeho klání o život a na smrt v podstatě, protože mráz udeří během 1,5 dne zhruba a my se teda máme opravdu na co těšit. Venku je zatím minus 70, což v podstatě zvládáme bez problému, když se teda schováme a neběháme v trenkách po sněhu. Ale co se týká jako i v těch ubikacích nebo v těch domech, tak tam to máme zatím v příjemných teplotách. V podstatě, když se z velké výšky mrkneme na naše město, tak vidíme, že si žije docela v pohodě. Lovci ti bez ustání stále ještě loví, protože minus 70 pro ně není problém. Sem tam dojedou trochu nachcí, nebo spíš doletí, trochu nachcípaní, ale ve výsledku je to bez problémů. Roboti ti stále makají za celé naše početné davy lidí a tím pádem nehrozí našim lidem, že by snad měli nějaké vysoké riziko onemocnění. Každopádně pojďme se teda přiblížit trochu do města, ať se nedíváme tak z obrovské ptačí perspektivy. Minule jsme si už zrušili tady dílny, protože to v podstatě bylo k ničemu, jelikož vyzkoumávat už nemáme co. Jako jsou tam samozřejmě určité věci, můžeme kouknout, že by se tu ještě dosah generátoru dal vylepšit, ale proč, že jo, není potřeba. Protézy taky, jako máme jednu ženskou s umělou rukou, jo, což je asi k ničemu. A sběrné stanice jsme vlastně vůbec nepoužili už potom a uhelný buchar jsme ani nezačali, stejně jako pec na dřevo či pilu, takže to je úplně zbytečné. No a tady vlastně ty ostatní věci máme úplně komplet, se vším všudy vylepšený, takže, nebo vyzkoumány, takže jsme teď tak trochu jako v poho. Jo, minule jsme teda dali do chodu ty skleníky, blbý je, že nemáme jádra, aby jsme tu v podstatě mohli ještě udělat, chyběly nám vlastně, dá se říct, 4 jádra k tomu, aby jsme měli ty nejlepší skleníky, ale ono se zase tolik neděje. Důležité je, že máme hlavně
jídlo jako takové, což jako máme v podstatě na 10 dnů, takže to je úplně bez problémů. A taky, že máme skoro 20 000 uhlí, takže no problém. Tady jedeme teda na plný výkon, tak lidi se aspoň tu budou mít větší prostor se tu smrsknout. Tak, stále opakuji ty stejné sračky každý den, ještě je to baví. Já je teda se snažím vždycky ráno motivovat. Tak a vždycky jim něco řeknu před 6:30 a oni se pak rozprchnou zase do svých domovů. Dneska třeba řeknu, prostě se z toho neposerte. Tak a vidíte, že se v pohodě rozešli, jsou spokojení, no problém, naději mají vysokou. Jasně, blíží se bouře, nepříjemné, ale dáváme to. Nejsme úplně totálně v hajzlu. Tak, už tu máme minus 80, trošku přituhuje. Podíváme se, jak se to projeví teda. Ano, naděje trošku poklesla. Podíváme se, jak to vypadá tady. V kuchyni trošku zimenka, ale co je důležité. Tady jim trošku přitopíme, ať nám chudáci nemrznou. Na těch jednotlivých stanovištích. Přeci jenom, jo, počkat, to jsem nechtěl. Tady jsem to chtěl. A ještě tady. Tak, tady už to mají dobrý. Tady to vlastně nás nezajímá, tady to je v pohodě, v továrně nikdo nepracuje, že jo, tam je to cajk, jasně, tady je to dobrý, tak tady je to taky perfektní, tam jsou jenom roboti, no a to je všechno, tak možná jenom v té kuchyni, ale hele, možná to asi, ale jo, dobře, tak aby se neřeklo, tak jim tam zatopíme, aby nedržkovi, a hlavně v bordelu a v hospodě, teda tam to musí být. Ale dívám se, že teda tady to jako úplně jako nejede, ty vole, tady jako, jo, ono je asi zavřené, tak to vlastně jako se nepočítá, dobře, takže to nechme být. Tak a potom to budu muset teda vypínat, to jsem teda šťastný, na to vždycky určitě zapomenu, jak to znám, ale uvidíme. Takže tohle teda my máme, mohli jsme trošku zvýšit. Jo, asi jo, zvýšíme tu díky hlídce a jo, to ještě nejde. Naději, ať se to trošku zvýší, ať nám to nepadá kvůli tomu, že trošku přimrzlo. Přeci jenom minus 80 není až tak hrozná teplota. Takže spíš se bojím, co bude potom 41. dnu, tam to jako nevypadá úplně dobře, když už je i tady ten kalendář zamrzlý. Tam to asi úplně prdel nebude. Ale máme se teda na co těšit, takže uvidíme, uvidíme. Samozřejmě máme ještě možnost přetížení. To je další potom level, ale vidíme, že pořád ještě do zásob v podstatě hodně uhlí dáváme, takže je to bez problémů. Tak, tady je to cajk. Jasně. A pořád ještě máme velkou rezervu k tomu, aby jsme mohli samozřejmě si přitopit když tak, jo, pomocí těch jednotlivých, jak se to jmenuje, topných těles, jasně. Takže topné tělesa můžeme ještě divoce využívat a bude to bez problémů. Tak horší už to bude zítra, no. Zítra už to bude docela horší, to už přijde ta velká bouře. Vidíte, že i tady už zbývá posledních 17 hodin a nějaké drobné minuty. Takže se má naše početná osada. Můžeme si asi určitě bez problému říkat město. Tak už to bude docela prdel. Tady teda musíme dát bacha. Možná bychom ještě mohli rychle tady vyhlásit jako na férovku, jak frajeři vyšší trošku úroveň makání. Ať trošku zapracují. Tady to nefunguje, že ne. Ale to nevadí. Ta v kuchyni vypadá, že vařit stíhají. To je vlastně, jsou jediné v podstatě, dá se říct, už jestli se nepletu, plus jedna nemocnice místa, kde ještě pořád pracují lidé. Ale to taky, no ještě samozřejmě centrum propagandy teda, ve vězení taky jsou strážní. A ještě teda určitě i zde, jo, tady taky. Tady mě napadá, že tady toto bylo na ty Londýňany, ale ti už tu vlastně nejsou v podstatě. No, ono je to teď obecně spíš na nějaké parchanty, jasně. Takže tam jsme docela v klidu. Tak, tady máme taky potravinové příděly, ty od toho máme, no. Skladiště tu jako je docela hojně početné, takže na zásoby toho máme spoustu. A už jsme překonali 20 000 uhlí. Pěkná práce.
a za chviličku skončí poslední směna asi, potom už se na to možná vyserem, protože my jsme to v té práci mohli taky umrznout a to úplně nechceme. Takže uvidíme. Ale tady ty to asi nechám, jako určitě, já si myslím, že tady tyhle tu určitě nechám, že ti budou v teple. Nemocnice samozřejmě taky, nechám tu pochopitelně i tady ten bordel, jo, protože my tu jako teplo relativně máme. Jo, u toho generátoru to teda není žádná sláva, mohlo to být trošku jako lepší, ale budíš. A lovci jedou na svou poslední šichtu, takže vzleďte, užijte si to, je to vaše poslední směna, pak už vás tam posílat nebudu, tomuto se moc nechce, asi se bojí, že mu umrznou koule k sedadlu, ale nebojte, jo, je to poslední opravdu, nebudu vás pak už trápit. Jo, tady toto ještě trošku zvýšíme propagandou. Tak, pojďte, nebojte se, všechno bude v pohodě, máme vysokou naději toho, že přežijeme, což není úplně pravda, ale snad jo. Na hřbitově leží jeden člověk, jo, takže se vůbec nebojte. Tak, hele, jídlo už jsme jako nestihli úplně, se dívám tady, to teda jste mohli jako trochu lépe zvládnout. Ale hold, asi nám to nepřálo, podívejme se teda, jak to vypadá. Takže, uhlí bez problémů, dřevo víceméně nepotřebujeme, ocel vůbec nepotřebujeme, my ani netěžíme už. Jídlo perfektní, nemocní neexistují. A ještě máme dokonce tady i 60 volných lůžek, takže krásně to tu, jo pozor, co to je? Jo, vězení, tam jenom snesitelně, tak to nevadí. Kdo je ve vězení, tak si za to může sám, protože samozřejmě slušní lidé se tam nedostanou, takže k tomu asi tolik. No já se asi vysedu už na to, tady na tohle, a že bych poslal, počkat, kde to máme, tady ten stěnový vrták, asi se na to vyserem. On je dokonce i za nějaké jádra, jestli se nepletu, není tomu tak. Ten parní stěnový vrták, mně se zdá, že ano. Ale já to teda už tady normálně rozhodím, ať nás to tu zbytečně neprudí. Tyto nemocnice tu stejně pojedou, takže to je v pohodě. A tady máme ještě stále, tak, doktory, takže to taky od toho upustíme. A už máme kompletně všechny nemocnice pořešené lékařskými doktory. Tady toto rozebereme, protože to tu je víceméně na hovno. Tak. Když jsem někde měl nějakou... Tak, smyčku, to si pamatuju. Možná bychom mohli i to jádro rozebrat tady. On tu sice se chodí, teď zrovna se tu nabíjí, ale vlastně ono z toho získáme jedno jádro, tak bychom to mohli využít. To je docela jako... Skutečná pravda, tak ty už se konečně, co to je, ten maják, no ten zapární jádro, myslím, že není, jo, když to očka, můžeme se vlastně podívat, když to dám, to vidět, co z toho dostanu, ne, to, tak to asi nerušme, maják nehme, jo, ať máme přehled, já potřebuji mě přehled, ale tady každopádně tento uzel je tu na hovno, takže ten určitě rozeberme. Ale máme dvě parní jádra, už je to tady, vidíte, dvě parní jádra, tím pádem bychom tady rychle mohli udělat průmyslový vyhřívaný, super. Tak, aspoň ať mám jeden průmyslový vyhřívaný teda, to je super. To se hodí, ono možná i tady tyto předsunuté kraviny bych mohl rozebrat. Že jo, a to bylo možná, přemýšlím, jestli to bylo za jádro nebo ne. Když to rozeberu, uvidíme, zjistíme, zkusíme to rozebrat, jo, za to nic nedáme, tak maják tu radši necháme, ať ho tu máme, protože přehled potřebujeme, můžeme se vlastně podívat, ježiši, tak to je úplně brutální sračka, podívejte se na to, jak je to úplně v hajzlu, taková brutální, takový mrazivý hurikán a už ho tu máme, skoro ve městě, no, perfektní. Takže kolik nás zbývá? No už moc hodin ne, takže to prosím vás rychle postavte, protože jinak si můžeme hodit štranek. Tak. A já jsem zvědavý, jestli tady když to rozeberou, jestli ještě z toho bude jádro, tyjo, to si nevybavuju. A necháme si jenom jedno předsunuté pracoviště, nebo skladiště teda a hotovo. Tak, tady už to šikovně rozebrali, to jsou ale šikulovi.
Tak, jedem, rychle to udělejte a budeme mít. Tak, průmyslový, to bude super. Tak, tady už to je a jádro z toho není, no, se dívám, takže je to na hovno. Tak to je smutný příběh, takže máme smůlu. A ten, to jedno jádro si teda necháme jako rezervní, kdyby něco se posralo, tak ať jsme v klidu, asi tak. No, ale pěkný, tyjo, to je dobrý, ty prdio, dívejte se na ten skleník, jo. To je pohádka. Co tam máme? Co tam těžíme? Teda těžíme, co tam pěstujeme? No, vypadá to na nějaké... To nejde moc poznat, ale asi to budou prostě nějaké... ...traviny, které se dají jíst. Takže doví, zkrátka nějaká zeleninka. Tak, máme 4 hodiny, no, už je to tady. Už je to tady. Zbývají v podstatě nějaké 3 hodinky necelé. Lidi, schovte se. Já přemýšlím... Jak dojedou ti ocasy lovci, jak doletí, tak je okamžitě schováme, protože ať už nepracují, nikdo už nebude pracovat kromě. Centra propagandy, tam je teplo, ve vězení je taky zatím teplo, dokonce se tam dá i přitopit, takže to je v pohodě. A pak vlastně už nikde nikdo jiný nepracuje, ještě teda v hospodě budou pracovat a v kuchyni, jo, tam pracovat asi můžou. Ten vítr, neslyším vlastní myšlenky, už to jde fičák. Peklo zamrzlo, no to stano, to tak nějak mluví za vše. Tak, máme 6 hodin. Teď už myslím, že by měli doletět všichni lovci. Pomaličku, jsou tady už. Hele, už nahoře už to začíná být krutý. Rychle, leďte ty vole, nebo vás to sfoukne. Jak svíčku. Pojďme, poslední den ty vole, kdy to bylo ještě příjemný. Rozejděte se do svých domovů, zavbarikádujte se. Začne skutečná prdel. Tak, to nechcete. Ty vole, tady už to dívejte, jak to zamrzá tady, do prdele. Já nevidím ani na hru, jak je to zamrzlé do hajzlu. Bouře zasáhla město. Vící vichřice se žene nad městem a generátor skřípe a sténá pod silnými porivy větru. Bledé tváře se otáčejí na rachotící okna, jejich třesoucí se rty odříkávají slova modlitby. Ne, my se nemodlíme, my jsme... No, to je jedno, nebudem to řešit. Zima bude brutální, lov je nemožný. Země ve vyhřívaných sklenicích zmrzne. Budeme muset vydržet s jídlem, které jsme nashromáždili. Město musí přežít. Takže mě chcete říct, že i když to mám tak skvělé, přežijte bouři. Na nadcházející bouři jsme připraveni dobře. Teď jen musíme přežít, než se přežene. To je pozitivní. Dívejte, naděje jde úplně do oven. To mě chcete říct, že ten zasraný skleník nefunguje. Mimo provoz, i když jsem ho tak hezky zprovoznil, běžte do prdele, to mě děláte schválně. No tak to je hezký, takže nevadí. Tak, tady to teda nemusím řešit. Tam mám 2 roboty, ale to asi nevadí úplně, takže dejme tomu. Tak, teď teda tady už můžu rozebrat vlastně veškeré lidi. Dám, že se tu makat nebude. Rychle běžte domů, lidi moji zlatí. Vy už makat nebudete, nebojte. Jo, jo, to je dobře, já bych umrzl, přesně. Takže vypnout, pěkně to všecko vypnem. Ještě se podívám, jak to vypadá s mrazem. Všechno vypnout. Krása. Čože minus 90, jo, to už není prdel. Tak, dobrý, takže teď to zkontrolujeme z dálky. Tak, všechny hangáry vypnuté. Už se nemůžu ani podívat majákem nahoru, asi mě ho to sfouklo, ty vole, ale mám ho tu, ne, maják. Jo, maják tu je, ale radši je stažený dolů, dobře, tomu jako rozumím. Tam doufám na majáku nikdo nepracuje, protože to by toho moc neodpracoval. Ne, dobré. Mimo provoz, tak já ho vypnu radši. Tak, všecko se vypne, kde kdo nemusí být. Ty vole, to jsou rachoty. A co tady, tady to jede? Tady jo, mají tam aj, jo, oni tam mají krásně, dívejte, oni tam mají i zateplené, tak počkat, podíváme se, jak to vypadá s teplem. Takže, tady skleník, ten můžeme si vypnout. Ty roboty, nevím, co s něma asi je, tak to nechme, prostě budou tam na tom jenom čekat, co se bude dít. Toto když tak povolím, aha, tak to je zima, tak to ne, to vám dám radši teploučko, ať tam máte. Tady to je v pořádku, nemocnice jsou bez problémů, ale tady, centrum propagandy, zahřejeme i vězení, i když ve vězení nikdo není, takže to je jedno. Tak, tady nikdo nepracuje, že to máme zavřené, jasné.
Tak, hele, kontrola proběhla asi dobře, takže všechno funguje jak má, super, a v kuchyni je teplo, a co hospoda? Hospodu zahřejeme, si to jde potom, no, na tu počkáme, ale jo, asi ju zahřejeme potom, až to začne. Tak, teď se jenom podíváme, jak to vypadá, ježiš, my jsme v pohodě, no tak to je easy, vypadá, že jsme připraveni velmi dobře, super. Takže minus 90 nám, ježišma, co to je? Aha, do prdele, podívejte se na to, každý den minus 1, to bude minus 100, minus 110, minus 120, to není, to už je nelidský. Takže musíme přežít, přežijte bouři. Doufám, že, hele, zatím má nikdo není nemocný a musíme trošku zvýšit naději. Je vidět, že teda tady jako docela je to brutální, potřebuji hlídky radši udělat, sice tu nevím, kdo to bude, ale tak oni chodí, jako oni pracují, takže rychle navýšíme naději trošičku aspoň. Je to docela brutální. Tak, lidi, ty vole, nechoďte tady po ulici, vy kreténi, běžte se schovat, jste normální, tady je zima až praští. To jsou úplní bezmozci, slyšíte to, jak brutálně to valí, tyjo, úplně nechutně. Hele, ale jídlo bude, ukažte, koukneme se na jídlo, kolik toho sníme. No, žádná sláva teda. Takže nám to jídlo vydrží na kolik? Na 12 dní, jo, tak to snad přežijem, tyva. Tak, teď už jenom čekat. Jako zrychlovat se mě to nechce, protože ať si užijeme ze vším všudy tady ta promrzlé, podívejte, jak je to krásně zmrzlé ten monitor, to je úžasné. Na to, že já tu mám pěkně doma teploučko, příjemných nějakých 23 až 25 stupňů, tak to je pohoda, ale tohle teda je brutální. Podívat se z výšky úplně nemůžeme, jenom s tadyma. Tady vidíme, že to je úplně brutální kosa. Wow. Tak to je velký hukot. Tady je něco zmrzlého, jo, to jsem mohl vypnout taky. Ten skleník, ať ten robot má pauzu. Nemusí se vůbec srát. Možná mě mohli i vařit dokonce roboti, tyjo, že bychom nemuseli, no i když oni vařit vlastně nemusí, protože stejně zatím nebude, za chvilku nebude vařit z čeho, jo, takže to je v pohodě. Ale kuchyně valí, to je pěkný. Tady být robot nemůže, že by tu dělal obsluhu, ale v pohodě. Nebo štětku, tyjo. No, do robota bych to úplně nechtěl dělat. Tak fajn, takže pojďme na to. Tak, toto máme všecko uzavřené, docela to přimrzlo, doufám, že tam netopím, ne, je to dobrý, netopíme, no tak teď už jenom čekat, co bude, naštěstí náš generátor, doufám, že to udrží, ale vypadá, že ten si to jako docela dává, docela fajn, tady je dokonce rozložení tepla, jo, co to umí, to mě neřekne, dosah ten jsme si nevyzkoumali schválně, protože je zbytečný, nepotřebujeme mít větší dosah, protože jsme to pořešili přes ty uzly, takže to je v klidu. No a teď budeme jenom čekat a doufat a koukat, takže dáme si to nějak třeba z téhle dálky, nebo nevím, třeba takto, nějak. Hele, oni pořád si nedají říct a chodí ven, jo, jako venku minus 90 a ti blázni chodí venku, ty vole. Neskutečné. Jak to vypadá s centrem propagandy, tam je to v klidu, že? Tam je zahřáté, tam 10 techniků tam pracuje, dělají 24, tak oni tam musí, že? Jako to trochu držet na úrovni, kaž. Jo, ještě to bude trvat, abych mohl zvýšit naději. Ona zase trochu upadne určitě, protože jak dojde zase dalších minus 10, tak to samozřejmě lidi nasere, to je jasný. Tak, za chvilku skončí směna, i když pracují jenom 3 lidi, teda 3 kuchyně. Tak, teď už ani ty kuchyně nejsou potřeba, hele, takže to byla vaše poslední směna, běžte domů, zavíráme. Tak, já to tady ještě vypnu, vypněte to topení, prosím vás. Výborně, díky. Super, tak. Teď už mě reálně pracuje fakt jenom hospoda, která začne pracovat v 19. Tak za chvilku to tam rozjedou. Teď pojďte dál, my jsme jediný lokál, vidíte to, já to říkám pořád, jo.
centrem každého města, vesnice a kdejaké metropole prdele, tak je prostě hospoda, jo. To, že tam je potom ještě navíc bordel, jo, to je jenom prostě bonus, ale hospoda jede, i když lidstvo vymírá, jo, to je paráda, plus teda centrum propagandy, aby vám něco nahuškali do uší. A samozřejmě nemocnice, nemocnice frčí, i když tam nikdo není, tak ale buďme rádi, že jedou, jako jo, to je zase důležité, je tam teplo, je tam snesitelně, OK, snesitelně stačí, tady by byla zima, tak tady to řešit nebudu, ale jinak jako dobrý, jinak si tu vedem docela dobře, takže hospoda jde, dívejte jo, chlapi prostě, že ty vole tady prší, ale já se jdu nažrat, tak chápu, jest se musí, tento došel ožralý z bordelu. 10 hodin mu manželka řekla, dojdi dom, ty sráči, ne, že tam budeš chlastat celou dobu. Tak, no a další večer teda pomalu začíná. A my to zvládáme, takže to je super. Ježiš, tady další ještě, jo. Okolík, co to je? O 3 úrovně, děláte si prdel. Takže toto je o 1, o 1, o 1, o 3, vtf. Tak to jo, to se máme na co těšit, takže to bude 150. Minus 150 tady teda za těch pár dní. Tak to je fakt neskutečné. Ale dobré je, že uhlí furt jede, jo. My vlastně jsme úplně v pohodě a nemáme s tím nejmenší problém. Takže to si jako docela užívám, že nám to jde tak hezky. Tak. Lidi nemají co dělat, jo. Přemýšlím, co bych tu jako postavil, ale vlastně tu ani nemám co stavět, protože máme všechno, všeho dostatek. Maximálně nemocnice bychom tu mohli ještě radši postavit, přemýšlím. Jednu můžeme, ještě máme na to totiž. Že by aj robota, aj... Tyjo, že bychom tam udělali radši jednu nemocnicu. My to máme pro té 6, takže pro 7, že bychom udělali 7 nemocnic. To by takových 7 statečných, tyjo. Tady, že bychom tu udělali... Hele, pojďme tu vedle hospody udělat jednu nemocnici, to se hodí. Teď, kdo chce pracovat, všichni tam naběhnou, 600 lidí. Protože se nudí, určitě nemají co dělat, chápu. Tak, hezky, ale staví rychle, no, bodejže, když je jich tolik nečinných a nemají co dělat. Tak, máme tu 1:15 v noci. Já bych tu možná, tady se dívám, že tu máme někde to dřevo, že? Tak ho změníme na uhlí, protože dřevo už jako dělat asi úplně nebudeme tak. Ale uhlí už nám zase za chvilku bude mě totálně zaplněné. Tak to trochu pozměníme. Tak, ale co pak se děje? Nebezpečí zřícení, cože? Jak si prdel, pane, jeden z našich techniků by s vámi rád promluvil. Má obavy, že velký chlad ohrozí naše doly. Děláme, co můžeme, abychom doly vyhřáli, ale vzduch, který foukáme do šachet, je tak studený, že hydraulické podpěry stropů začínají zamrzat. Až zamrznou úplně, tunely se začnou hroutit. Ježiš, co si děláš prdel, tak, mě, tak to hlídej a řekni mě teda, jo, pak. Musíme to očefovat, kámo. To není jen tak, jako. Doufám, jako kdyby se ještě ty doly... Ale tak, nakolik to máme dní? Na 6, no, tak snad to jako zvládnem. Máme skoro na týden, jo, to je dobré. A jídlo? Na 13 dní, no, to je 2 týdny, skoro, to je paráda. Tak, je to tady, pojďme, proč nemůžu robota zapnout do prdele? Ček, mám roboty. Počkej, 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 to se mně nějak nelíbí. Jo, já jich tady nemám. Vyplé, dobře, a tady toho... Počkat, tak uděláme to takto, tady toho zapneme, i když tam stejně není. A tady toho jednoho tam hodím. Tak, paráda. Jak tam máte teplo? Jo, tady je to cajk. To je vtipné, ne? Jenom v této části všichni totálně zmrznou, jo, to není úplně prdel. Tam je strašlivý mráz, tak to je pěkný. Tak, máme každopádně 7 nemocnic. To je docela pozitivní. I když zatím to není tak úplně potřeba, tady, ale pozor, už máme nějaké nemocné, to byli asi ti, co stavili tu nemocnicu, tak si zrovna běžte lehnout do ní, můžete ji naplnit, není problém. Tak, robote, nastup, jdeš ošetřovat. Dobré, dobré, už jde, parádní. Tak, půl paté ráno, tyjo, za hoďku, za 2,5 hoďky začne být minus 100, to bude příjemné. Tak, co tady ti naši drazí ještě nemůžou a propaganda asi taky ne, že bychom trošku zvýšili naději, protože ji máme tak na půl.
Ale tak běžte do té nemocnice. Jo, vůbec sem nechoďte, ty vole, vy chcete zase se namotivovat, já to chápu, ale... Prostě máte venku minus 90, za chvilku minus 100 a oni jdou ven. Zalezte do domu, vy kreténi, vy nejste normální, pak se divíte, že jste nemocní. Jsou debilové. Hej, co vám mám říct, no tak prostě jsme úplně v hovnech, že jo, úplně aj to hovno zmrzlo. A teď jako vy sem dojdete poslouchat keci. Tahněte do baráku, dělejte. Tak, pět nemocných. Se léčí, ještě že máme ty roboty. To je super. Tak, tady někdo je? Není, takže jsou jinde. A je, minus to. Dělejte, zalezte do baráku, ty vole, máme tu minus kilečko. Jupi, tak to je příjemný, takže počkat. Zapněte topná tělesa, nebo tu všecí chcípneme. A to nechcem. Takže takto, pečovatelnu. Ta je v hajzlu, tu nemusím řešit, to tam nechte, jak to je. Tak, tady už máme zavřené, že tyto lokály, ano, co hospoda. Hospoda je otevřená vždycky jenom tu dobu, co je potřeba. Aha, tam už nemůžou být lidi. Můžou. Už tam nejsou. Já jsem řekl, že tam ti lidi nemají být, ne? Jak to, že jenom pět lidí? Nevím, co to znamená. Jasně. Jo, počkej, k té kuchyně. Ježíš, jasné. Vypnout, já jsem říkal, že chci toto. Tak, tady to jede. A jenom ne teď samozřejmě, protože je zavřené. Dobře. Tak uvidíme potom večer, jestli se tam musí si tam zatopit. Ola, tady už to není prdel, tady to není prdel. Dobře. V těch domečkách asi nejde více zatopit, ne. OK, takže to není sranda a přemýšlím, jak to udělat. Tady už možná můžeme jenom přetížit. Takže asi to... Přemýšlím, jak to udělat. Je ráno, takže já teď to nebudu řešit. Oni přes den stejně tady chodí po venku pitomci a až na večer jim spíš dám to přetížení, jo, to bude asi rozumnější. Tady to hezky jede, tam je to v pohodě. Tady taky dobrý. Jo, tady jsou nemocnice, jasně, tady to je potřeba, bez těch jsme v prdeli. Takže nemocnice dáme. A jakože jak to tady vypadá. Jo, tak tu musíme zapnout, jasně. Jo, všechny nemocnice zaplé. Dobré, myslím si, že fajn. Takže pojďme na to. Jaká je spotřeba? Jo, dobrý, hele, furt to držíme. Skvělé. Tak, lidi chodí venku stejně, tak jim nemusím topit v baráku. Horší uvidíme, jak rychle vyroste ten... Ale co pak, horníci mrznou. Haha, co to na nás koušíš, hro? My žádné horníky tam nemáme, tam máme roboty, tak běž do prdele. Takže pane, je taková zima, že hydraulické podpěry střechy v našich uhelných dolech selhávají, pokud se tunely zhroutí, dojde k uzavření spodních pater. Můžeme je buď opustit nebo poslat dobrovolníky, aby poškozené podpěry vyměnili, je to však extrémně nebezpečné. No. 10 dobrovolníků bude posláno do každého dolu, někteří mohou zemřít, pošlete dobrovolníky, nebo opuste spodní šachty. Hele, tak já opust, jakože, takhle jo, toto prostě je takový trochu sračka. Protože my prostě v těch dolech nemáme žádné horníky, že jo, my tam máme jenom roboty, takže vlastně nám to úplně uprdele. A toto třeba ta hra s tím asi úplně nepočítá, tak prostě jako nechci posílat lidi na smrt, jo, protože to je zbytečné a toho uhlí máme spoustu, tak já si opustím spodní šachty, jo, prostě. I když tam žádné horníky nemám a nic nehrozí, takže jako proč to mám jako řešit, jo, ale OK, opuste spodní šachty, ať se tady ta hra neposere, jo, v pohodě, takže pojedeme teď prostě na omezený režim, jo. Kde to máme, tady, ukáž, jak to vypadá. No, ale jo, stejně máme 23 za hoďku, to je docela fajn. Jo, počkat, my to ojebem, hele, my to úplně ojebem, protože tady ten mistr za 10 přídělů to dát může, jídla máme spoustu, tak to ještě navýšíme. Tím pádem si to krásně zlepšíme a můžou nám políbit prdel, jo. Tak, výtečně, dobří jsme. A jak to vypadá tady? Potřebujeme zvýšit naději trošku, jo, a ti lidi nejsou zase ve stresu. Hele, zatím pět nemocných. Pokud to nějak brutálně stoupne, tak dáme přetížení generátoru, jo, ale zatím nemusíme prostě. No, teď už nám trošku to bude ubývat, to je jasný. Máme zásoby na 5 dní, no, tak to jako není úplně veselé, kvůli tomu, že to je prostě chujovina. Ale co máme dělat, že? Tak, dobře.
Takže tady jsme na tom dobře. Tak, tady už to dáme, hlídku. Výborně, naděje nám zase trošku vzroste. Ideální teda, kdyby ještě tady jsme mohli dát za chvíličku. Budeme určitě dávat propagandistický věštník. To bude vtipné, nechtěl bych být ten týpek, co to bude nosit do baráku lidem. Také zimně minus 100. To musí být příjemné. Takže první den relativně zatím zvládáme minus 100. Tak, venku to teda mlátí docela brutálně. S jídlem jsme ale v pohodě, že? Relativně jo, ale to uhlí to mě fakt sere, jo, protože my to prostě máme úplně na pohodu posichrované. Ty doly vůbec, jako je nám to úplně uprdel, když tam máme roboty, tak to prostě není potíž. Klidně bych jel dál, ale prostě jako hra si řekla takovou sračku a máme problém. A dobré, to zvládnem. Musíme, no, to nás bývá, že? Tak, máme tu teda 42. den. Kdo by to byl řekl? Je to jako včera, když jsme tu hru začali natáčet a už dneska jsme ve 42. dnu. Bez jediného zrychlení teda, to je taky důležité říct, protože mě baví si to hrát tak jako v klídečku a prožívat tu každou minutu. Jo, teď bych samozřejmě mohl dát rychlost 3, protože se tu nic neděje, že, ve výsledku skoro, ale pojďme si to prostě ty poslední dny vychutnat spolu v tom mrazivém tady brutálním blizzardu. Zkusíme to zvládnout. A jestli mě ti lidi naserou, tak jim tu napíšu takový se smolím na koleni takový zákon, že se budou divit, jak jim tu dám tady ten nový řád, tak se z toho poserou, jo. Protože to už budeme úplně jak totálně jak nějaká brutální pravičácká strana, to jako samozřejmě nechcem. Ale víte, jak to je, když to s něma nejde po dobrém. Uvidíme, no, zatím jako to zvládáme, takže je to fajn. Nebo spíš roboti to zvládají. A máme jenom 3 nemocné, 2 dokonce, dívejte se na to, jak nám to hezky jde. A to prosím, nemáme tady ani, jo, vlastně máme chladno v barákách, že jo. Na večer jim to ale asi určitě zapneme, já jenom přemýšlím od kolika, jako jim to tak mám zapnout. Protože oni v podstatě, co já vím, oni to totiž přes den lozí jako venku, oni jsou blázni, jo, jako já bych byl třeba doma, ani bych nevylezl, jo, kdo by mě jako v minus 100 jako vytáhl ven, to teda nevím, to by musel mít tak 5 zimních bund na sobě, jo, a nějaké brutální, tak 3 boty možná, nějaké alpine pro ty vole, ale tohle jako je fakt psycho, už to bude, musíme to namotivovat. Můžeme namotivovat i tady do vězení nějaké parchanty, jestli budou prudit. Uvidíme. No, počkáme si teda, jak to bude vypadat. A rozhodně bychom mohli potom nějaké lidi teda zkusit vlastně. Vidíme teda, jak to hlavně bude i s tou hospodou. Až od těch 19 to je, no. Já totiž nevím, jako kdy teda, jestli od těch 19 to pustím už, nebo radši ne. Oni teď jako jim skočila pracovní doba, že jo, která tu vlastně neexistuje, jo, už dá se říct, ale... Ale jestli... Když už jako dojdou domů, jo, ti lidi, to by bylo docela dobré, protože oni takto tady jsou napsaní pořád, ale jo, vidíte, že třeba zůstává doma, ale oni jsou třeba 2, jo, doma, jinak všichni jsou někde i třeba mimo barák. Tak už to jde, jo už to jde, bum to tam, tak dívejte, hned se nám to zlepší, pěkně ta naděje, musíme jim zase dodat nějaké tištěné věci do schránek. Tak máme 8 hodin, počkáme asi do 12 počkáme, oni stejně, co to tady je, tyjo, tak ten je, to je Julius Parker, ten je hodně ostrý, tyjo, dívejte, on, mu je zima, ale místo, aby šel po té vyteplené ulici, tak on leze tady prostě přes sníh, to je jiný pán. To je takový trošku pán je masochista, bych řekl. Tak, paráda. Tak co, tady roboti ti tady stále ještě se ohřívají, nebo spíš nabíjí si energii. Tak, tady už se krásně rožnuli baráčky. No tak zatím jako je to docela v pohodě, jako uhlí sice ubývá, protože je to prostě sračka samozřejmě díky tomu, že jsme tam museli
zavřít nějaké věci. Tady je to hustý, jo. Budova vyřazená bouří z provozu. Tomu rozumím. Tak, tady máme všude chladno, kromě... Dívejte se na to, jo. Kromě vězení. Takže co je důležité, toto je poučení, že když dojde ke konci světa, vyhledejte vězení, protože tam je příjemná teplota. To je hustý, jo. To jsme teda to dopracovali, fakt. Tak, jak bude 12 hodin před půlnocí, tak přetížíme generátor. A potom během dne ho zase zkusíme hezky schladit. Tak, co tu má teda schladit? No vlastně ano, schladit. Strach z nedostatku uhlí. No ty vole, pane, produktivita našich uhelných dolů poklesla tak nízko, že lidé mají strach, že umrzneme během bouře. Hej, děláte si mě prdel, mám 20 000 tady nějakých jednotek uhlí. Raději bychom s tím měli něco udělat. Nebudem stavět buchary vykretéhní. Zbytečné, zvládneme to. Jste do prdele, to zvládneme, žádné buchary nebudou. Vy jste úplně dementi. Máme 21 000 jednotek, jo, vydrží nám to tady na 5 dní a oni prostě my umrzneme, vole, my jsme dementi a umrzneme. Jsou žaludi. Zbytečně hroti. Tak, jak to vypadá? Hele, hlavně tu hlídkujte, jo, protože je tady čuchám nějaký průser, že lidi začínají zbytečně hrotit. Aby tu nezbylo potom hodně lidí tady na hřbitově, jak to začneme tady mlátit pendrekama. To je fakt hrozné. Nenormální. Toto už máme zavřené, že? Ano, ano, výborně. Jo, my v podstatě s tím uhlím bychom jako měli docela jako v klidu přežít, jo. Tak, má, jo, pozor, máme 23.50, bude slavnostní zahájení, tada, tak, máme půlnoc, a jdem, zateplíme, o, už někdy nemocný, tady vidíte. Takže, my jsme tu hezky zateplili, to je paráda, tím pádem, ale počkat, tím pádem bychom tady mohli teda dát, ať to mají jenom snesitelně, nebudem ty policajty tady na věžích zase tak hýčkat a musíme trošku ušetřit, takže to uděláme tímto hezkým způsobem, to samé v nemocnicích, protože tam samozřejmě zbytečné, co tady, a pozor, tady taky dobrý, tady taky, tak jasně, nebudeme je rozmazlovat. Tak, krásně. Pak to musíme zase za... Ježiš, ne, to je na hovno. To znamená, že tady je teda kosa větší, takže ti chudáci musí mít opravdu neustále zatepleno. Dobře, dobře, no. Tak fízlí na tom neušetříme, ale na nemocnici ano, což je dobré. Tak, tady na nemocnici vlastně můžu to srazit. A tady je už taková zima, že v bordelu už to nepomáhá. Ano, bohužel je to tak. Tak teď opravdu zamrzlo peklo, protože pokud v bordelu, jo vlastně tam se teď nepracuje, dobré, už jsem měl nervy, takže můžeme to asi vypnout, radši, já nevím jestli to počítá nebo nepočítá ta hra totiž, takže radši to vypneme a tady je to v pohodě, jo, super, tak jo, takže uděláme to takhle, super, ale pozor, už začínají být nemocní, dívejte se na to, 26, jenom nevím, z čeho jsou nemocní, když jsou všichni v barákách, kde mají příjemné teploty. Začínáte mě pěkně srát. Takže pozor. Tím pádem musíme velmi rychle, máme hodně jídla, takže pojďme rychle léčit lidi. Jo, tady zatím žádní nejsou. Počkáme, než tam naběhnou do těch nemocnic, protože nechceme riskovat, že tam budeme mít nějaké chcípáky. Tady nikdo není. Kde ještě tady někde? Tak, oni se ho všichni ošetří, takže pak to spustíme, počkáme nějak na ráno a musíme to všechno spustit. Tak, přetížení toho generátoru jede, doufám, že pojede dost pomaličku. Ten přetlak by se nám hodilo. Tak, ale dívejte se na to, jo, už máme 51 nemocných. 54, furt to prostě jede. Což je úplná sračka, jo, podívejte se, z čeho ti lidi, mě řekněte, jsou nemocní. Když mají všude krásně vyhřáté příjemné domy, jo, to je prostě shit. V kuchyni nikdo není, tady v těchto sračkách taky ne. Takže prostě jim musí být všude teplo, přesto začínají být nemocní. To je nějaký divný. Ale OK, dejme tomu, prostě já nebudu nadávat, protože to by mě mohlo... Ještě mě prdne cévka, budu táhat nohu, to fakt nestojí za to. Tak dívejte, jo, už nestačíme ani léčit, jo, ty všechny nemocné. Tak už jste tu nějací došli, nějací lidi, ne, tady, ne,
tady už nějaký dolezlý. Já potřebuji, aby tam už všetci byli, jo, protože pak tam samozřejmě to rychlejší hojení zaktivujeme a už to bude lepší. Tak to je to na hovno, teď to dávat nechci, když tam ještě někteří ani nedošli. Tak musím počkat, zkrátka počkáme na nějakých, já nevím, třeba doufám, že za 3 hodiny už tam dolezou ti debilové a zkusíme teda vyléčit. Hej, nelezte hlavně ven, jo, dívejte, zase lezou ven, oni jsou mentáli. Proč sem lezete, ty vole, jak se to zruší? pak úplně, prej nevěřili jsme, že taková zima je vůbec možná. Ano je, prosím vás, tak sem nelezte, jo, protože pak tady umrznete, vy pitomci. Já už vám stejně ani nemám co říct, jo, vystoupí degéni. Tak, ale dobré, máme i pouhých 19%. A já uvažuji jako reálně nad tím, že bych to zase, a nebo nechám to ještě být asi. Ne, nenechám to být, protože já nevím, co nás čeká. No to hned poznáme. Já to teď srazím. Jo, tak, počkat, já to teď srazím. A tak, tady hezky navýšíme, co je potřeba. Tak, pěkně, to je ono. Tady to vlastně všechno máme. Tak, teď ty nemocnice hlavně. Všechny. Tady už taky, jo, nebo tady zmrznou chudáci. A to je všechno, co musím vlastně udělat. Tak. No a vidíme, že to teda nestačí. Že už je 110. A že jde vidět, že to nestačí. Jasně, jasně, jasně. Takže budeme muset to teda opravdu přetížit, protože bez toho to nezvládneme. Tak, jako bude to čím dál horší, to je evidentní. Takže opět jsme to přetížili. Tak, proč tady ta nemocnice jako je... Jako to jsem nepochopil, jo? Tady ta jediná nemocnice... Všechny jsou červené a ona ne, ty brďo. Takže to je fakt divný. To je divný, jo, tady taky, jo, že jenom žlutá prostě. Co to je za nějaká, to je zase nějaká blbá finta. Ne, tady to musím nechat a tady? Jo, tady taky, dobře. Tak, super, super, no bude nás to stát hodně uhlí teda, ale musíme s tím pracovat. Nedá se svítit, když máme hodin ráno, ale pozor, nějaké info zase. Krádeš uhlí, tak jsou normální ti idioti. Ty vole, 2000. Pane, někdo ze skladiště ukradl 2000 uhlí. Vypadá to, že ne každý věří tomu, že jsou naše zásoby dostatečné. Někdy prostě egoismus nebo zkrátka strach lidi změní. Hele, jasné, vyšlete ty lidi a normálně, jo, mám chuť jich normálně zeřezat jak koně, jo. Fakt to se tady jako dělat nebude, takové věci, protože jiní potřebují taky žít a tímto vlastně totálně zničili veškeré naše naděje a všichni můžeme umřít, jo, takže to úplně jako není zrovna prdel. Ale proč tady v těch nemocnicích, oni asi, jo, tady už to jde, takže tady to zrychlíme. Jídlo máme, to je dobré, takže to bychom mohli tady pořešit tímto způsobem. Tady už konečně jsou taky lidé, takže pojďme jich rychle tak léčit, to se hodí. No a pojďme na to teda. Jdeme na to, jdeme na to. Musíme to rychle, no tyjo. Máme 70 nemocnic, ne? Takže... Tady nikdo není. No ještě zatím ne. Ach jo, ty vole. To je teda průser. Doufám, že ty parchanty zloděje chytneme, protože to jsou normální dobytci. To se fakt nedělá, jako jo. Nevím, co k tomu jako říct, jo. Že vlastně tím, že seberou to uhlí, tak už, no. Máme 5 dní ještě, tak to je docela snad dobrý. Ale jako je to docela nelidské. Takhle se to fakt nedá. No, ten generátor nám trochu trpí, co si budeme povídat. Ale zatím to dáváme. Tak, tady nemáme co. Hele, dobré, 69, výborně. Léčíme o 106. To přetížení nám může zachránit prdel docela, ale bude hůř a za chvilku, co je průser, ho budeme muset potom i vypnout, jo. Takže to není vůbec optimistické. A jako určitě několik lidí asi jako bude moct možná i umřít, jo. Protože když už teď byli v prdeli, tak to bude ještě horší, jo. Když se podíváme, tak vidíme, že tady ještě potom jde jako zateplit, jo, ale
vidíme, jako ty domy určitě všechny budou potom mrznout, takže to bude fakt průser jak mraky. No ale aktuálně máme jenom 49, to je docela dobrý. Já právě přemýšlím, jestli to nemám jakoby vypnout, jo, protože když to vypnu, tak jasné, budu mít jakože chladno. Počkat, pojďme zkusit hokus pokus, jo. Takže já když to tady srazím, ale naopak zapnu právě ty nemocnice, což je to stěžejní, to je nejdůležitější. Tak oni samozřejmě pojedou, co to jde. A tady to všechno nechám puštěný, ještě tady tu jednu teda, tak. Dobré, dobré, dívejte se, je to červený, je. Tady mají sice zimu, ale prostě ho to budou muset přežít. Je to jako solidní zima, chápu, ale já potřebuju, aby to přetížení se trošku snížilo. Jo, bez toho to jako není úplně sranda a uvidíme, jak se to projeví. Sám jsem zvědav. No. Uvidíme, uvidíme. Bude to docela brutál. Ale takhle je to dobrý. Nikdo jako další nemocný není. Zase jsme zvýšili trošku ty hlídky, takže to je fajn. To je pozitivní. Tak, jo, jo, vypadá to dobře. Vypadá to dobře. Takže uvidíme. Tak, pěkný fičák teda, stále. To teda vypadá se spotřebou. Spotřeba jde do háje. No ještě 4 dny, co to je tady? To nějaký fail. Nejde skoro slyšet ani hudba, tyjo, jak to valí, tyjo. Brutus. Tak, přežijeme teda tuhle skoro noc. Až zkontrolujeme to. Tak, na večer jim zase zatopíme radši lidem. Uvidíme, jestli to začne trošku, zatím to se to snižuje. Lidé, takže to je dobré, ten počet nemocných. A jestli to začne zase růst. Tak, 34, dobré, počkáme a do půlnoci asi. Kdyby to samozřejmě začalo nějak být na houby, tak to musíme řešit. Asi teď trochu, tady se nám to hezky chladí, ono taky máme na to výborné podmínky. Takže to je paráda. Tak, musíme to přežít, jo, ještě pár dní. To dáme. Jdeme na to. Tak, 43. den teda nám bude pomalu končit. 8 hodin, hospoda už taky nejede nebo jede? Je mimo provoz, ale když ji zahřeju, tak jako jede. Až, zkusíme se kouknout. No ale, je tam chladno. Asi se na to už vyserem, hospodu nebudeme řešit. Kat toto. Tak, konec zábavy. Netopíme, vypínáme, hospoda bohužel. Teď už opravdu započalo peklo, protože jak nejde už ani hospoda, ani bordel, tak to už je velký špatný, jak by řekla Jolanda. A hold prostě, teď už je to opravdu o osudu a budeme rádi, jestli to teda přežijem, tyjo, to jako bude docela masakr. Tak, roboti to tu řeší, tam je to v pohodě. Jak to vypadá tady? Tady je to v klídku, že? Jsou jediné věci, které tu ještě fungují. Čistě na zaměstnance, takže paráda. No máme jenom 11, tak to je dobré, pouhých 11 nemocných. Jsme rádi za ty dary. Jídla máme na 10 dní, to je v pohodě. Uhlí to je trošku horší, ale třeba chytneme ještě ty parchanty z lodě, to by bylo super. Za kterýma jsme poslali naše strážce. Tak, za chvíličku to pustíme. Jako je tu docela hustý brajgl. Se ani nemůžeme podívat moc nahoru.
Ale je to masakr, to jde vidět, že tam bych jako nechtěl úplně být a fungovat. Mimochodem, co tady, jenom kouknu, jo, ještě to nejde, potom bychom to zase mohli udělat, že bychom zvýšili efektivitu. Ježíš, počka, pardon, rychle, musíme přetížit reaktor, nebo generátor spíš teda, v rychlosti, protože samozřejmě lidi už došli spát a teď jim bude kosa, jo, takže musíme to okamžitě takhle hezky tady pořešit. Což jsme právě udělali, co je tady to, jo, to je ten. Výborně, tak máme 20 nemocných, ale myslím si, že by nemuselo být víc, takže to je dobrá zpráva. Vypadá to nadějně. Takhle to možná vydržíme. Tak, jak to vypadá, 28, jako roste to, ne, že ne. Teď otázka, kde jsou, jo, ti se tu jdou už ošetřovat, i taky, ježiš, už zase 31. Jako roste to asi pravidelně, jo, bez ohledu na to, že tam mají relativně v pohodě teplo, tak stejně tu prostě někteří z pacientů vždycky skončí v té nemocnici, ale je to docela dobrý, 36, nějakých 700, to je docela v pohodě. To je v klidu. Tak a vypneme to asi zase ráno nějak třeba v 8, po 8 hodině raní. Ať jsme v pohodě, ať to máme takové co nejvíc schlazené, i když ono vlastně začne za sebou ještě větší zima. Já to možná budu muset nechat potom ty brďo puštěný, to je v prdeli. Už máme 56 nemocných. Třeba bych, aby ti lidi došli do té nemocnice hlavně, protože oni jdou vždycky 10 hodin a to je docela na hovno. Tak, abych je tam mohl zkusit, když tak ono to stejně ještě ten nemáme, ale abych udělal účinnější právě tu léčbu. Trošku ji podpoříme. No, tady to třeba jde a nikdo tu zase není, jo. Tady vůbec nikdo není. Víte, že se můžete chodit lidi taky? Uvidíme, jestli to někdo někdy využije. Tak, máme 5 hodin. Kašo, kolik se to zvedlo. Jako jde to pomalu nahoru, to je ta lepší zpráva, to je super. Tak, zase, teď se to tu zase všechno semkne. Toto už říkáte asi třetí den nebo čtvrtý. To už ani není vtipné, jak se říká. Tak, pojďme na to. Tady nic ještě, že? Jo, a ty hlídky taky ne, že? Tak, dobré, takže pak tu naději zase zkusíme zvýšit. Tak, ještě se schovat. Tak jo, tak všichni se rozutekli, zase úplně zbytečně sem došli. Ale chápu, že jsme vyhlásili takový zákon, takže se nedá svítit. Tak, máme 7 hodin, teď to zamrzne zase o dalších 10 stupňů minus. Podívejte se na to, 120 stupňů. Oh shit. To není pěkný. Máme minus 120, jo, to je úplně v prdeli. Tak, teď už vidíme, že je minus 120 a my už nemáme jak zateplit dál ty domky, což je docela průser. To je teda hodně fajn. A teď když dám, počkám na tu 8 hodinu. A copak, tma před rozbřeskem. Pane, jeden z našich techniků vletl do dveří celý bílý a dožaduje se setkání s vámi. Započítal jsem do kalkulací nová data. Bouře bude trvat pouze pár dní, ale teplota před jejím koncem drasticky poklesne. Nic nás od takové zimy nemůže ochránit. Panika se šíří a lidé ztrácejí veškerou naději. Musíme zůstat silní. No, tak to jsou ale debilci, že? Tady už nám docela to fičí. Podívejte se na to, už to tady valí. Jo, už to tady... meluzínka. To je asi možná silnější než nějaká meluzínka. Tak každopádně máme 8 hodin. Když to srazím dolů, co se stane? Pojďme to zkoumat. Jo, tak to ne. Musíme to nechat přetížené. Ty vole, tak to je špatný. Musíme to přetížit. Bez toho to neuděláme. To by bylo úplně drastické. Tady když to snížím, tak je to taky špatně, takže to nejde. OK, takže teď už je to jenom o haluzi. Buď anebo, jak se říká. Tak to je masakr. To je úplný masakr. A teď už jenom jako máme se na co těšit. Minus 120, to je úplný úlet. A bude to dlouho. Bude to trvat dlouho, až prokletě dlouho.
Ty vole, běžte se schovat, jo, budete to potřebovat. Naděje pomaličku klesá, lidé jsou vystrašení, docela tomu jako chápu. 60 lidí se léčí, nebo 59. Hele, chtělo by to, aby tady, jo, tady to dám účinnější, rychle, potřebuji jich co nejrychleji léčit, protože za chvilku je možné, že jich tam bude mít docela hodně. Takže pojďme to rychle a účinně tak začít redukovat. Tak pojďme, pojďme, rychle všichni, ať jste zdraví, bude hůř. Buďme pozitivní, bude hůř. Tak. Ano, bude hůř, tak ve skutečnosti. Tak pojďme, takže máme co dělat, no, 46%, jako ještě celý den a půl, ale co zas, lidé odmítají pracovat, to že oni nemakají. Pane, skupina zaměstnanců z pracoviště, jo, takhle, strážní stanoviště odmítá jít dnes do práce, říkají, že chtějí strávit své poslední hodiny s rodinami, co máme udělat? Jo, dovolit jim zůstat, jo, OK, jsem taky jenom člověk, běžte se schovat, je fakt, že chápu, že chcete být prostě se svými nejbližšími, i když tady máte docela teplo, bych řekl, ne? Jak to vypadá? Jo, na strážním stanovišti máte lepší teplo než doma, ty vole. To je vtipné. A v nemocnici, a teda potom ještě tady ve vězení. V tom vězení na to seru a tady to zrušíme a vypneme, to je zbytečné. Ta propaganda už je... No, ještě to nechám být, ale možná i taky pak zruším už, protože je zbytečné. Ať jsou také potom se svými asi nejbližšími. Že to je docela zbytečné. Ještě počkám, že tam zvýším naději, jak to půjde. To samé tady. Ale pošlu je taky domů, jo. Protože necháme tu jenom opravdu ty policajty tady v těch strážních budovách, protože tam se to hodí, ale propaganda jet nemusí, že? Co si budeme povídat. A tady máme 54%, to není moc optimistické, se přiznám, na to, že máme ještě vydržet, kolik to tak bude, ty brďo, to tady nepoznám. Ale je 15 hodin, to je tady, to bude tady, no, to je moc, myslím si, že to nebude moc příjemné. Teď máme teda pouze dva nemocné. To je jako hezký, ale je to díky tomu, že tady přetěžuju úplně totálně. Generátor a to je jako velký špatný, to asi bude za chviličku. Tak, tady dáme ještě hlídky, ať trochu zlepšíme tu naději. Kolik máme těch dní? Ještě 4 dny, no to je úžasné. Jo, jako myslím si, že to tam pak ke konci bude docela hodně jako umírat, jo, že to asi nebude úplně v pořádku. Protože to nemůžeme jako ustát, to je úplně v hajzlu. To je úplně v hajzlu. Jako ještě je tu jedna varianta. Já teď nevím, jak to funguje, ale vy, když vám má prasknout nebo jako zničit se generátor, tak automaticky přijdete o jádro. A je docela možné, že by to nemusel být špatný tah, kdyby jsme si tu zrušili tady tu věc. Půjde to jestli demontují mě to ti lidé, že by možná bylo dobré to demontovat. Jestli teda se, jo, vypadá, že vylezli ze svých domečků, to jsou poslušní a hodní. A že když to demontuji a získám parní jádro, teď nevím, počkat, tady vlastně, stop. Tady z tohoto vlastně nezískám parní jádro, já ho získám z tohoto. Tady mám i robota vlastně ještě. Hele, tak tady je jeden robot, já přemýšlím, jestli... A nebo tohle, tohle zrušíme, ten vyhřívaný skleník zrušte. Ten jeden, tady ten nechte. Tady toho robota pak můžeme dát, ale stejně je to vypnuté. Ale tady to teda zrušte, protože tím, že to tady zrušíme a ono kdyby to tady chtělo bouchnout, tak vám to pak to přetížení, to jádro zachrání, jestli se nepletu. A nejsem si jistý, jestli už to, se to stalo nebo nestalo. Jo, teď si neuvědomuju. Myslím, že ne, nám to nikdy nedošlo do této fáze, jo, tak doufám, že nám to jádro zachrání. Mimochodem, to centrum propagandy, ano, rychle rozešlete letáčky, budeme to potřebovat. Tak, máme dvě jádra, jo, to je to pozitivní. A teď to necháme přetížit do extrému, asi teda. A potom se budeme modlit, jestli to klapne. Že to jádro nás zachrání, aby nevybuchl generátor. Tak, a vy už tady to máte, co kdybychom vás pustili domů, teda? Jo, ona hodně klesne, teda, naděje.
Ale asi mě to nevadí. Oni chcou být taky doma se svými rodinami a vypneme tu teda i ten uzel. Dobře. Takhle. Tak, tam totiž teď nikdo aktuálně není, takže ho můžeme klidně vypnout. Tak, naděje samozřejmě úplně v hajzlu, ale to nevadí. Ono už stejně, to mně se líbí, jak ti lidé v pohodě chodí venku, jo, to je jako úplně drastické a brutální. A tady jako mě překvapuje, že tu furt není jediný jakože člověk, jo. No vlastně, ježíš, my nemáme žádného nemocného, tak to bude asi tím, že to mě mohlo napadnout. Dobře, takže to se mě trošku ušlo v mému obzoru. Tak, 80%, to je blbý. To je docela blbý. A jsem zvědav teda, jak to přežijem, no. A docela to dáváme na to, že tu máme všude chladno, tak se tu asi schovali pod peřiny. A je jim relativně dobře, no. Teď jenom, aby nám vyšel ten plán, ta finta fňo, že když si necháme vyhodit a už začínají být nemocní do prdele, no. Už začíná být zase půlnoc, že po půlnoci oni už spíš došli domů asi. Hej, tak já nechápu, že třeba nespí jako v těch bundách, jo, když je taká kosa, tak ať prostě jsou zabalení v tom, když chodí po venku, tak nezmrznou v minus 120. A když jdou do teplého domova relativně, teda chladného, ale teplého, tak naraz je jim taková kosa, že prostě jsou nemocní. To jsou úplní idioti, ti lidi asi. To fakt nechápu. Ale dobře, nebudeme to úplně řešit. Lehká omrzlina, no to jsme chtěli fakt slyšet. Takže máme tu už i nějaké omrzlinky. To je paráda. To jsme rádi. Tak, nemocní teda jsou, tady nikdo ale není, že určitě. Jako je to tady vůbec spojený, ale mně připadne, že to je v pořádku, jakože já to radši čeknu. To je pečovatelná, jo? Všude to jede, tady teda nevím, proč to jede na 131. Jo, tam to nemám vlastně jenom navýšené, to je právě tahle, ale je tu jako dostupná, takže že vždycky ti lidi chodí na ty vzdálené, jo, úroveň přetlaku. Tak, už je kritická. A já bych to teda takhle nechal, protože my to bez toho nedáme, jo, jako minimálně ne v noci teda. No ještě je tu jedna věc, že bychom mohli zkusit čistě hypoteticky snížit to přetížení, když bude ráno, jo, ale to možná se toho ani nedočkáme. 93 a možná jo, že bychom to schválně udělali tak, to by mohla být docela taková jako příjemná varianta. Jo, tady už mají takovou, jo dobrý, jo, jsem se lekl, to mají tady tu zimu v tom vězení, dobře. Že bychom mohli udělat takovou variantu, že bychom to srazili přes den, protože oni když byl den, tak byli v pohodě, což je docela zvláštní. Tak, tady teda v hajzlu a tady teda už jsou lidi, doufám, že? Jo. Jde se nechat ale ošetřit, takže nevíme, jak dlouho to bude trvat. Tady ještě teď nemůžeme zrychlit ty příděly a zrychlit léčbu. OK. Tak, počkáme, ti lidé totiž 97, no, že oni budou... Už zase se tu courají, jo. Že oni pak nejsou doma, mně připadne, proto nejsou nemocní. Oni jsou nemocní vždycky jenom od půlnoci do rána. Jo, přitom tam mají vlastně jako větší teplo než venku. Takže je to trošku jako blbost. Já to asi zkusím srazit. Teď samozřejmě vyletí asi hodně nemocných. I když, hele, už bude den. Takže uvidíme. Tak, zase se tu srocují. Všichni vyběhli ze svých domečků, protože venku je asi příjemněji, nebo nevím, proč to dělají. Ale tady, když se kouknem, tak nemocnice jsou pořád v pohodě. Domky jsou v hajzlu, to jde vidět. Ale nechme to tak. Já zkusíme, uděláme takový malý test. Doufám, že teda teď nezačnou ve velkém umírat. Jo, je to možné, že to jako bude v hajzlu. Ale možná už teď budou chodit po venku. Hele, zkuste to přežít, lidi. Máme tu poslední den v podstatě, zítra to klesne na 150 minus, jo, teda samozřejmě. Takže máme co dělat. A tady už došli lidé, konečně, jo, takže rychle to dáme. Ať to rychleji zkusíme vyléčit všechny ty chudáky. A počkáme, vypadá, že teď i přesto, že jsem to vypl to přetížení, spotřeba teda nic moc, ale
Jo, máme tu nějakou zprávu. Panika se šíří. Pane, další lidé opouštějí svá pracoviště, jsou absolutně v koncích, nevěří, že to můžeme dokázat. Tentokrát všichni lidé zaměstnaní na pracovišti odmítají přijít. Jo, zůstaňte doma, já s tím fakt nemám problém. Jo, úplně v pohodě, takže počkat. Vypneme to tady, jo. Nic. Aspoň to nemusím topit tady. Tak, paráda. Klidně buďte doma, já to chápu, jo. Potřebujete být se svými rodinami. Aha, ono mě to začne teda se snižovat, tak to ta... OK. Ono to vždycky snižuje brutálně. Tak, dobře. Protože potřebujeme, aby ti lidé prostě byli se svými nejbližšími. Úplně tomu rozumím. Tak, hotovo. Tak, tak to nám to stačí, jo, ta naděje, takže v pohodě. Stejně nic nevyřešili, čekal jsem, že třeba vychytají nějaké věci, co se týká právě těch loupežníků, co ukradli to uhlí, ale vyřešili velké hovno, takže je to úplně jedno. Tak a teď, když se podíváme, tak jako je tu velká zima, ale ti lidé, jako se to nezhoršuje. Všimněte si, že máme furt jenom 70 v nemocnici, jako těch 12 venku je průser, jo, že se nemůže nechat vyléčit, ale já to nemám jak urychlit prostě, jo, tady ještě to furt trvá. A, ale oni už, podívejte, už on 2 hodiny, takže je možné, méně než hodina, že to za chvilku začneme léčit, takže během dne vydržíme, horší bude co v noci, ale tam to zase přetížíme, takže teď si ho necháme trošku schladit. Doufám, že to co nejrychleji klesne, protože večer za 10 hodin, za 14, spíš teda za 14 hodin, to začne zase totální apokalypsa. Dobré, už on 9, pojďme rychle, rychle, léčme ty lidi v těch nemocnicích. Zatím teda nikdo neumřel, což je docela zázrak. To je jako brutál, hele, a už můžem, takže rychle to tu začneme, ty lidi musíme co nejrychleji vyléčit, jo. Tak, pojďme. Tady taky. Tak, výborně. Tady to zrychlíme, co to jde, protože když se nám to povede tady navýšit tak rychle, že všichni přežijí, tak by nemuseli pak umřít. Dívejte, už jenom 69, super, tady to máme, dobré. Tak, vypadá, že zatím dobrý. A ti lidi nemrznou, protože oni tu stojí jak blbouni venku v minus 120 místo, aby šli domů, kde mají třeba pouhých minus 70. Jo. Zázraky se dějí. Pane, stál se zázrak. Muž, co se vydal hledat svou dceru, je zpět a přivedl ji sebou. Říká, že ji nalezl brzy potom, co opustil město, ale poté se ztratili a museli počkat, než se bouře sklidní. No, to nevím, kdy se teda sklidnila, když je to čím dál horší. Aby našli cestu zpět. Oba jsou vyčerpaní a omrzlí, ale velice šťastní. Tak jo, běžte do nemocnice zrovna. Paráda. Takže máme 691 lidí. Paráda. Krásná práce. Tak a nám zbývá pár hodin, ale vážně onemocněl, rozumím tomu, chápu. Tak, teď už nám tu roste docela hodně, ještě roste to skokově. 9.1. My to asi možná to utáhneme ještě, jo, uvidíme. Tak, mně jde o to, aby tu už rychle popouštěli, kolik ještě, jo, ti se jou ošetřit. Tady totiž jsem viděl, že tu relativně... Dost pacientů jsme už, jo, ti se jdou nechat všichni ošetřit. Až, ježíš, to jsou zase už noví, teda to už jsou noví. OK, hele, musíme už asi zatopit, ale radost mě to nedělá, teda to nezvládnem asi. Ty vole, jak to bude skákat, ukažte, 16, 18, no, je to čím dál horší, musíme zatopit. A pak děj se vůle boží. Tak, pojďme to... Pojďme to zatopit. Tak, ať je teplo. Ono to teplo tady ani moc není teda. Jenom v těch nemocnicích, ale aspoň něco, lepší než drátem do oka. Tak, no je to na hovno, je to na hovno. Hele, máme dvě parní, co tak udělat ještě nemocnici. Asi možná jo, člověče, nemocnice, tady ještě se jedna vleze, pojďme ji tam rychle udělat. Postavte, aspoň ušetříme zase nějakých 10 lidí právě. Nemocných chudáků. Tak, rychle, rychle, rychle. A tady máme jednoho robota k dispozici, že? Jo, a to je tady tento, který tu být samozřejmě vůbec nemusí. Tak. Půjdeš dělat do nemocnice tady hned. Tak, jedu, jedu, jedu. Pojďme, stavme, stavme. Už máme, ježišmarja, dívejte, kolik nemocných. Tady to začne, a vážně nemocných, tady to začne jako za chvilku umírat docela brutálně. Bez ohledu na to, že jsme teda...
docela dost těch lidí tady zachránili, nepříjemné teda. Pojďme, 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 rychle. Máme 30 vážně nemocných, pojďme, rychle. Jo, je to čím dál větší Brutus. A to jedno jádro si necháme teda na to, kdyby se něco odehrálo velmi špatného. Tak, rychle, tady to máme. Tak, už tam jdou. Tady to zrovna asi nahodím. Aby to bylo rychlejší, jak tam ti lidi dojdou, tak okamžitě to budou mít lepší. Už má 80, jo, to je hrozné, kolik toho potřebujeme. Kdybychom měli víc jáder a víc robotů, tak bych klidně to ještě zkoušel pořešit, ale takhle to fakt nemá smysl. To je šílený, ty vole. Apokalypsa, ty vole, hotová apokalypsa. Tyjo, to je hodně hodin jako. Masakr. Kritická, jasně. Hele, musíme to nechat. Teď už to necháme. Bouchnout by to nemělo. Nebo teda ono to bude skoro, bouchne to určitě jako skoro, ale může nám k tomu pomoct právě to, že je dobré, tady teď hodně lidí. Jak to, že mám 82, co to je za fintu? Jsem je nepochopil, však mám 8 nemocnic, tak jak to, že mám 82, se tam léčí. Nějaká finta, ne? To je nějaká finta. Tady asi nemůžu dát už znovu zákon, tady jak bylo to, tady byla varianta, že se dalo udělat, že bychom nechali nějaké lidi, je tady můžu, se mohl mít i transplantace, ale že jsem tu mohl mít toto třídění, to ne, toto je blbý, jo, to by okamžitě čtvrtka zemřela, toho dělat nechcem. Ale byla tam taková varianta, že jste mohli více lůžek používat právě v nemocnicích a tím pádem jich tam mohlo to více pojmout, jo, ale co už. Hele, tyjo, masakr, jako tady sám to teď rozkočí asi brzo. Doufám, že to jádro nám postačí k tomu, aby jsme to přežili. Jak už těch hodin není moc, jo. Tak, tyjo, já potřebuji aj zachraňovat ty lidi, ale nemám jak prostě. Nemám jim jak pomoct, protože tady je 8-9 hodin, to je hrozně moc, to tady ti pomřou, jo, jako to je v prdeli. To je v háji, všechny prostě nedokážu zachránit, to je špatný. To je špatný. Jakože rád bych je zachránil, ale reálné to není, protože taky nejsme nafukovací. Počkat, a ještě mě napadlo. Jo, tu jsme vlastně rozbili, tam to bylo jasné. A tady máme tu ještě něco. Ten parní uzel, co jsme tu měli, ten jsme rozebrali, nebo ne? Ne, ten tu je, ten kdyby jsme rozebrali, tak máme ještě jeden. Ale my tu stejně asi nemáme kam dát, no možná místo té kuchyně, tyjo, že bychom dali nemocnicu, možná by to mohlo vyjít. Tady třeba. Jo, to taky rozeberte, to je na hovno. Zkusíme udělat ještě jednu nemocnici. Vybouchne to, tak pozor. Generátor, vybouchne to. Generátor byl poškozen a vybouchne, můžeme ho opravit, ale pouze dítě je dostatečně malé, aby se vešlo do jeho mechanismu. Druhou možností je použít parní jádro ke snížení tlaku na poškozené součásti. No, buď obětujeme děcko, anebo použij k opravě parní jádro. Toť otázka, toto dítě pravděpodobně zemře. Jako nevím, jestli tam chci obětovat děcko, to by si museli brát potom krátké dlouhé sirky, které děcko to bude. A to jako není moc hezké. To parní jádro, já nechci, aby někdo umřel, sice určitě budou mrtví, to je jasné, a zrovna děcko tam posílat nechci. Použijem to jedno jádro asi prostě, jo, použijeme to jedno jádro. Tak, výborně. Takže použili jsme jádro. Kleslo to na 65%, takže jsme získali velmi cenný čas. A teď se teda modleme, jo. Tady to jede, tady se to doufám taky ničí už. Ne, tady je to v pohodě, tady ti jdou jak... Hele, zkuste to jako s během, jo, trošku běžte. Bych potřeba, kdybyste běželi, prosím vás. Toto když zničím, tak to mě asi nepomůže. Pomůže, hele, aj tu továrnu bychom mohli rozebrat. A udělat radši, hele jo, asi jo, rozeberte aj tu továrnu, potřebujeme udělat nemocnici. Tak, rychle. Tím pádem zkusme i tohle rozebrat, i tuhle kuchyň také. Potřebuju tu v blízkosti udělat právě tu nemocnici. To je otázka mezi životem a smrtí spoustu lidí tady, které tu máme. Už to začínáte rozebírat, vy idioti. Hurá, paráda, méně než hodina, to je dobře. Tak to máme, takže rychle zdraví.
nemocnice. Mám jádro, ještě ne. Už. To bude. Však to rozebrají, kde mám to jádro. Co to je za blbost? Já jsem tu rozebral ten uzel, tak mám mět jádro, ne, do prdele. Že jsem ho nedostal zpátky, protože to stojí, ne, ten uzel jedno jádro, nebo ne? Mně se zdá, že jo. Ne, uzel nestojí jádro, já jsem kreten, asi ne. Ale za tohle jádro máme, takže rychle uděláme nemocnicu. Tak, pojďme rychle sem. Bum to tam. Rychle, máme tu další, a nemáme tam vlastně, tam budou muset být asi lidé. A to nevím, jestli tam budou chtět být ti technici, do prdele. Ale zkusíme to. Co ještě by se dalo udělat? Tady nejdu ten stěnový, ten už jsme zničili, že? Ty stěnové věci jsme tu zničili. Ježiši, 108, podívejte se na to, 150 stupňů, do prdele, minus 150. Tak to už je hodně špatně. Když se kouknem, tak dívejte se na to. Toto všechno zmrzne, jenom v nemocnicích je chladno. To je strašný, to je úplně v hajzlu. Tak to tu nemusím ani možná už topit, ne, to už je úplně v prdeli. To už je v klídečku. To už můžu vypnout v pohodě i ty uzle. Tady úplně easy práce. Ty vole. Ty nachám jenom tohle teda. To je úplně v háji. Ty vole, to je nelidský. Vždyť to není lidský. Ano, je to tak. Je to absolutně nelidské. Tady ty podmínky. Když tak odvoláme nějaké lidi. Ale máme stejně 120 nemocných. To je hrozně moc. A dokážeme jenom 70. Proč dokážeme léčit jenom 70? Proč je to mimo provoz? Protože to je nízká teplota. Jak to, že to je nízká teplota, když tady není? Aha, tady mám zaplé, jsem kreten. Pardon. Už to vím. Odpusťte mi to. Tak, zrovna tam nažeňte 8, další 10 lidí. A tady vy to rychle udělejte, ty vole, ať to můžeme dál zlepšit. No, potřebuji i to jídlo, ty brďo. Rychle, rychle, rychle. Tak. No, bude to zajímavé teda, bude to opravdu zajímavé. Tak, výborně. Tady by to chtělo, oni tam asi budou tam chtít pracovat. Jo, vypadá, že jo. A zrovna to tam hodíme, aby jim to zrychlilo. No, 90 lidí jako je hezké skóre, ale stejně to jako moc nepomáhá, jo, takže... Ty vole, 150 minus, to jako není sranda. Když se podíváme z dálky, je to brutální, no. To centrum propagandy, když zruším, tak tam není nic zajímavého. Tady parní jádro taky. Ne, jako mohl bych tady ty uhelné věci zrušit, jo, ale... Buďme rádi, že to tu ještě máme. Tak, tady mě to... Stále ještě nestačí. Tady za chvíličku, to by bylo super. Jo, a ti pacienti se vyléčí. Jo, vůbec sem nechoďte, běžte dom. My máme tady třetinu města nemocnou. A je, už zase. Ale zbývá už posledních pár hodin. No možná ani to ne, pár minut. Podívejte se na to. Už bude rozbřesk. Už bude rozbřesk. To přežijeme, musíme počkat, musíme vydržet. Ježišmarja, tady 675 lidí mrzne. Vydržte to, lidi. Běžte se schovat, vy pitomci. Všichni mrznou. Jak to, že všichni mrznou? V nemocnici by nemuseli. 94. Jo, už ať je teplo, kurňa. Už ať je, tady už ať to je, já nevím, kdy to bude, ale už ať je teplo. To nevydrží generátor, to nevydrží. Má 95%, do prdele. Konec bouře. Vítr náhle ustal a teplota konečně začíná stoupat. Na město padlo podivné ticho. Nekecej. Já to hned vypnu teda. To přetížení. Hej, podívejte se na to. Jo. Úžasné. Přežili jsme to, dokázali jsme to. Dokázali jsme to, přežili jsme poslední úder, budeme žít, dokázali jsme to. Ještě jsem to vypl. Tak pozor, to vypadá úžasně, vypadá, že jsme to přežili. Ano. No tak, to jsme měli na mále, asi tak 4-3%, jako jo. Tak co nás teď čeká, to jsou zvědaví. Jo, to je super, to je taková ta
Začali jsme jako neuspořádaná chátra. Strhání živly. 80 lidí. To je hrozně hezké, jak to postupně neorganizovaní. Slabí. Nejdřív jsme poslali děti do práce, přesně tak. Rodiče ztráceli své děti, ale hovno. A každý den byl bojem. Jo, jak se to hezky rozrůstá, tak jsme se přizpůsobili. Lidé, co ošpehující ostatní lidi, či co, vymývání mozku propagandou. Vězení. No to jsme ani nikoho nezavřeli. Despotičtí strážní. Ale bojím se, že... Zašli jsme příliš daleko. Řád byl zneužíván. Ale nebyl, ty vole, zase to nedějte kovbojku. Město přežilo. Přesně, to je to nejdůležitější. Ale stálo to za to? Tak určitě. 1887 Nový Londýn, 680 občanů, minus 30 stupňů. Krása. To je příjemně minus 30. Yes. Takže dokázali jsme to, panstvo. Série nám teda tímto končí. Myslím si, že jsme si to hodně užili. Kolik to bylo? 11 epizod, jestli se nepletu. Tato série byla opravdu super. Hrozně se mi líbí, jak dokážou v podstatě tvůrci, nebo spíš dokázali tvůrci nastolit takový, jakoby ty dilemata různá, že musíte volit mezi dobrým a zlým, možná tak spíš mezi zlým a méně zlým, protože vždycky to nese nějaké klady a zápory a bylo úplně super volit prostě si děcka poslat do práce nebo je radši bezpečně nechat někde v nějakých já nevím, jak kdyby školkách, jo, do toho prostě řešit, když máte těžce nemocné a nevlezou se vám do té nemocnice nebo to je lékařské stanice, jestli je prostě ošetřit a nechat třeba ty mrzáky tam, i když vlastně nepomáhají tomu městu, ale je potřeba prostě nad ním samozřejmě nelámat hůl a tak dále. Jo, nakonec jsme to docela zvládli, si myslím, protože právě třeba protézu jsme použili pouze jednu na nějakou tu ženskou, to si pamatuju, a jinak jako nebyla potřeba vůbec a roboti teda ti nám jako hodně pomohli, bez robotu bychom to nedali ani hovno a to jsme jich měli 11, tam určitě to šlo i udělat s vyšším počtem, ale trošku nám to trvalo. Takže Teslovo město hodně pomohlo, to jsem byl fakt rád. A co ještě bylo super, tak vlastně všichni ti průzkumníci, zachránili jsme úplně všechny, co šlo. Takže tam jsme nikoho nestratili. Pár lidí nám samozřejmě umřelo, ale to byly spíš takové challenge v rámci té hry. No a já myslím, že jsme si to užili. Co je dobrá zpráva a možná ta jedna z nejlepších a doufejme, že to teda jako dobrá zpráva nakonec bude, tak je, že samozřejmě před pár týdny tvůrci oznámili, že bude Frostpunk 2. Já teda říkám před pár týdny, jo, možná když sledujete tady tu epizodu, tak jelikož to předtáčím, tak je docela možné, že samozřejmě to už je několik měsíců, jo, a nevím, kdy to přesně bude všechno vycházet, tady ty díly, ale zkrátka bylo oznámeno, že Frostpunk 2 bude, já už to mám samozřejmě na Steamu na seznamu přání, takže už se těším, jak to bude možné, tak určitě z toho uděláme také další sérii, na to se těším, doufám, že to bude lepší a ne, že to poserou. Každopádně vám moc děkuju za veškerou pozornost touto super sérií, doufám, že už je vám teplo, že už, že už jste rozmrzli, stejně jako naši obyvatele Nového Londýna v roce 1887. Všechny jsme v podstatě zachránili, nám umřel jenom pár lidí na tu zimu, ve výsledku nikdo a nemocnice to utáhly. A pokud se vám teda série, video a tak dále líbilo, tak dejte like, samozřejmě budu rád hodně za odběr. Děkuju všem Patreonům, kteří mě podporují a budu se těšit zase s nějakou další příští sérií. Naviděnou, naslyšenou. Čau.